Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další update mého akciového portfolia u brokera eToro. A ještě předtím bych vám chtěl říct takovou informaci, co se mi stala na úřadě. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Začneme tím, že bych vám chtěl poděkovat, protože na tomto investičním kanálu pro hobby investory, tedy pro ty, co se investováním nechtějí živit na profesionální úrovni, tím myslím nějakého makléře, případně založit nějakou investiční firmu či fond, ale opravdu ti, co se chtějí v této problematice vzdělávat a opravdu být na tom lépe se svými financemi. Takže mockrát vám děkuji, protože na tomto kanále jsme překonali 1000 odběratelů, což je vynikající, ani jsem nečekal, že se to podaří. Moc vám děkuji za podporu, za vaše komentáře, lajky u videa a samozřejmě za vaše odběry. A dnes jsem vlastně i s ohledem na to šel na živnostenský úřad, abych si přidal další segment do svého podnikání na OSVČ. Přidal jsem si vlastně z volné živnosti na výrobu audia, videa, takže právě na YouTube. Potom jsme tam ještě přidali i na možnost reklam, což reklamy vlastně tam dává potom do videí Google nebo tedy YouTube, ty jakože nevyrábím, ale přidali jsme to tam. A ještě jsme přidali i do volné živnosti nákup, prodej, takže můžu si vlastně založit e-shop, něco nakoupit, něco prodat a tak dále. Co se mi ale stalo, je to, že na tomto úřadě bohužel, ne že bohužel, ale měl jsem kontrolu, pro mě bohu dík, že ta kontrola byla takhle brzy, protože jsem měl špatně zapsanou živnost na projekci, kterou provádím, správně mám mít vázanou, já jsem měl volnou živnost, i když mě to na jiném úřadě řekli trochu jinak. Na začátku roku si i kamarád zakládal stejnou živnost, tam mu paní řekla, že je to v pořádku, tak jak to mám já. Já jsem mu tedy pro jistotu řekl, aby si to zkontroloval, protože na tomto úřadě po kontrole mi řekli, že bohužel pane, jo, máte všechny papíry v pořádku a tak dále, máte ale zapsanou špatnou živnost, ne vázanou, ale volnou, takže bohužel dostanete pokutu. Takže já bohužel z živnostenského úřadu, teďka mi to tam tedy všecko počítají, doufám, že ta pokuta nebude moc velká, když vlastně minulý rok za průměr z celého roku jsem měl čistý vlastně zisk, vlastně příjem, kdybych si všecko vybíral, nějakých 10 až 11 tisíc, o rok předtím to bylo, se mi zdá, 6 až 8 a předtím 2019 vlastně skoro nic, tam jsem měl jenom 3 faktury, takže doufám, že to moc nebude, ale bohužel tedy dostanu pokutu. Je to samozřejmě moje chyba, že jsem si to nezjistil. Zase na druhou stranu je to chyba na tom druhém úřadě, že opravdu mi ta paní řekla, ano, máte to napsáno správně, můžete dělat to, co chcete dělat. A vlastně to samé řekli i na začátku tohoto roku právě tomu mému kamarádovi na tom druhém úřadě, že ano, máte to správně, takhle to má být, ale mě na tom jiném úřadě právě řekli, že to tak být nemůže, tak jsem mu radši řekl, že to ještě zkontroluje. Takže jenom taková zase špatná věc, co se týká podnikání, už to vím, už to mám všechno správně, takže už by to mělo být v pořádku. Děkuji vám za to, že máme 1000 odběratelů, takže zapsal jsem si i ty volné živnosti na to, abych mohl vlastně provozovat správně YouTube a mít z toho nějaký tedy příjem a snad by mělo být už všechno v pořádku. Teď mi tedy přijde poštou nějaká ta kontrola, tak uvidíme, jak to dopadne. No nic, jdeme už tedy na stranu investicí, začneme výsledky společnosti, která měla výsledky včera, je to společnost Ford po uzavření trhu a dnes i společnost Ford klesá, tak jenom v rychlosti se na to podíváme, proč vlastně klesá. Kde akcie Fordu klesají poté, co zisky za čtvrté čtvrtletí výrazně zaostávají za očekávání Wall Street. Opravdu velice pěkně zaostávají ty výsledky, tady se na to můžeme podívat. Upravený zisk na akcii má 26 centů, oproti tomu
analytici očekávali 45 centů, takže vlastně skoro dvojnásobek, ale příjmy z automobilového průmyslu jsou vlastně skoro totožné, 35,3 miliard proti očekávání 35,5 miliard, takže tam se to moc neliší, tam je to dobrý, ale opravdu ten zisk je tedy dramaticky nižší. Čím je to způsobeno? Hlavně je to způsobeno tím, že se ty komponenty vstupní zdražily, co se týká nejenom čipů, ale celkově komodit jako železa, dalších komodit, mědi a tak dále do elektromobilů a dalších věcí. Za čtvrté čtvrtletí k zisku automobilky nejvíce přispěly severoamerické provozy Fordu, které vzrostly o 68% na 1,8 miliard dolarů, což je dobrý, ve srovnání s předchozím rokem. Mezinárodní ztráty zahrnovaly 150 milionů dolarů v Číně, takže tam se jim moc nedařilo, což je pokles o 130%, a 159 milionů, což je pokles o 139% prodejů v Evropě značky tedy automobilů Ford. Výhled Fordu na další roky. Ford odhaduje, že v roce 2022 vydělá upravený zisk před zdaněním mezi 11,5 až 12,5 miliardy dolarů, což je nárůst o 15 až 25% oproti roku 2021. Generují mezi 5,5 až 6,5 miliardami upravený volný peněžní tok, tedy cash flow. V roce 2022 jsme prej optimističtí, říká Lohr, dokonce i s přetrvávajícími nejistotami v dodavatelských řetězcích, které opět dokládají rostoucí sílu našeho základního podnikání. Takže i když přetrvá tato problematika dodavatelských a odběratelských vztahů, tak čeká tedy jejich CEO, že to bude v pořádku, nebo že tedy ty predikce budou dosaženy. Očekávaný nárůst zisků přichází s tím, jak se očekává, že omezení nedostatku čipů se v průběhu roku zmírní. Ford a další automobilky byly nuceny sporadicky zavírat závody a vyčerpat zásoby vozidel kvůli nedostatku čipů, což byl ten největším problémem. Automobilka uvedla, že očekává, že utratí mezi 7 až 8 miliardami dolarů oproti 6,2 miliardami v roce 2021, protože Ford provede plán obratu Ford Plus generálního ředitele Jima Ferdyho a urychlí svůj přechod na elektrická vozidla, takže ještě více půjdou tou cestou elektromobility. Výroba Ford očekává, že velkoobchodní objemy vozidel, které úzce korelují s produkcí, vzrostou o 10 až 15% oproti předchozímu odhadu 10%, uvádí Lohr. Analytici odhadují, že Ford letos vydělá mezi 1,54 až 2,35 dolarů na akci při tržbách 147,5 miliardy dolarů. Ford v roce 2021 prodal v Americe 1,9 milionu vozů, což je pokles o skoro 7%, protože se mu podařilo překonat globální nedostatek polovodičových čipů. Problém s díly donutil Ford a další výrobce automobilů sporadicky uzavřít závody a vyčerpat právě zásoby vozidel. Po nárůstu zhruba o 140% v roce 2021 se akcie Fordu letos propadly o zhruba 4%. Takže uvidíme, jak se jim bude dařit. Ty predikce nevypadají špatně ze strany Fordu, ale samozřejmě stále tady ty čipy nejsou. Oni tedy očekávají, že to trošičku ochladne ten trh těch čipů, že tedy bude jich tedy více a že se jim tedy zlepší i potom tržby a zisky. Dnes tedy velice pěkný propad u společnosti Ford, ale začneme pěkně od začátku. Dnes jsem tedy na svém eToro portfoliu v mínusu nějakých 0,5%. Celkový kapitálový výnos 12 940 dolarů. Prostředky, vložil jsem si tady nových 100 dolarů, tady je to vidět, protože jsem nakoupil společnost Meta Platforms. Investováno 10 646 a kapitálový výnos 2245. Což je stále v porovnání s koncem roku 2021, což bylo nějakých 2680, stále jsem tedy v mínusu. Velcí hýbatelé portfolia, toto se mi na eToro líbí, pěkně to tady přidali, jsou vidíme Bitcoin plus 9%, Virgin Galactic 3%, Wells Fargo například 2,3%.
Naproti tomu velcí hýbatelé straně dolů vidíme Ford minus 11%, další automobilka Renault, Volkswagen a dokonce i Kraft Heinz minus skoro 3% do minusu. Jdeme se mrknout na mé portfolio, co jsem vlastně nakupoval, vy už to tedy předběžně víte, protože jsem nakupoval společnost Meta Platforms, na to se podíváme. V nastavených obchodech tu mám společnost Intel, kdyby se dostala na 45 dolarů. Podíváme se tedy na moje dva obchody v tomto týdnu, což byla společnost Meta Platforms. To jsem mi psal na Twitteru, že rozhodně budu nakupovat. Nakoupil jsem za 70 dolarů, jestli říkám správně, 20 dolarů za 238 dolarů a potom za 50 dolarů jsem nakoupil za 239,50, 240 dolarů. Ještě jsem vlastně nakupoval společnost Google, tu jenom za 10 dolarů, když vlastně vzrostla, teď je tedy pozice v mínusu a i jsem to na Twitter avizoval, kdo mě ještě nesledujete na Twitteru, tak dole pod videem je odkaz, tam opravdu dávám ty rychlé zprávy, co jdu nakupovat, proč se mi to zdá zajímavé a tak dále, protože než se to dostane na Facebooku, do té Facebook komunity, tak to chviličku trvá, než si toho třeba všimnete, tak proto je to dávám na Twitter a tam mám v plánu ten Google každý měsíc přikoupit, protože nejenom, že měli super výsledky, ale v červenci by mělo přijít ke splitu 20:1 a myslím si, že potom, jak ten split bude a sníží se cena u společnosti Alphabet, teď je cena kolem 2900-2800 dolarů, tak se sníží na nějakých 200 nebo 150 až 200 dolarů, tak si myslím, že bude více právě tato společnost dostupnější pro více investorů, protože někteří broukři nenabízí frakce, takže si bude moct více investorů tuto společnost koupit, tak si myslím, že tam opravdu můžeme vidět, jako byly splity u společnosti Tesla, u společnosti Apple, vlastně minulý rok, nebo předminulý rok to už možná bylo, tak tam jsme viděli opravdu taky velice pěkný nárůst, protože potom byla více ta společnost dostupná. Takže proto mám v plánu přikoupit nejspíše, myslím si, že to dost pravděpodobné, uvidíme, jak se situace změní, každý měsíc za 50 dolarů přikoupit společnost Alphabet. Jdeme tedy už na portfolio, kde vidíme, že nejhorší pozice už je společnost Virgin Galactic. Plug Power se tedy o něco více vylepšil. Mně se stále společnost Plug Power velice líbí. Děkuji za komentář, který jste mi napsali. Jeden tedy nejspíše z odběratelů nebo sledujících. Rozhodně se mi stále líbí a rád bych přikoupil. Ale jak je ten trh teďka opravdu hodně volatilní, tak se mi zdají další společnosti, které už mají zisky, jsou veliké, prostě lepší než ty růstové společnosti, které ještě ty zisky nemají, nemají třeba ani kladné cashflow, tak proto jsem tam tedy více prostředků nepřidával, přidával jsem na konci roku do Nano Dimensions, protože tam se mi to zdálo už hodně tedy vyklesané. Jdeme dál, Nano Dimensions třetí, Alibaba čtvrtá v mínusu, vidíte, že rozhodně nejste sami, pokud jste v nějakých pozicích mínusu, já ale stále neprodávám, protože se mi tyto společnosti líbí, jediná, která se mi tedy nelíbí, je samozřejmě Virgin Galactic a doufám, že jakmile se jim podaří konečně ty komerční lety rozjet, tak se dostanu aspoň na nulu, třeba trošičku do plusu, pozici odprodám a půjdu do jiného sektoru, třeba to dám do Plugu, případně do SoFi. SoFi, další pozice v mínusu, ale taky se mi líbí a kdybych měl prostě těch prostředků fakt více na dokupování těchto společností, tak bych rozhodně každý měsíc při nějakých větších poklesech tyto růstové společnosti přikoupil. Jak jsem zmínil, Virgin Galactic ne, ale třeba Plug Power, SoFi, Alibaba bych třeba přikoupil při nějakých větších poklesech. U společnosti Nano Dimensions tam je to ještě o něco více rizikovější, protože tato společnost je z Izraele, takže tam by to bylo ještě u nějakých větších poklesů, ale tyto společnosti bych rozhodně klidně, kdybych měl více cache, tak přikoupil. Plus ještě ty společnosti, jako třeba Meta Platforms, kterou jsem nakoupil. Rozhodně sleduji společnost AT&T, tam tedy dojde tento rok k tomu spin-offu,
ale chtěl bych, aby to spadlo ještě více. Už víme i, jak bude vypadat dividenda. Bude vlastně podobná, jako má v současné době společnost Verizon. Nějak za současné ceny je ta dividenda nějak 4,7%, což je stále velice slušné. Já rozhodně budu stále sledovat, a kdybychom se podívali k $22, jak už to byla vynikající cena, to by byla dividenda přes 5%, možná ještě více, hned vám to řeknu. Teď je dividenda bude 1,11 a děleno, já nevím, 22,20 to bylo třeba, přesně 5% dividenda by to bylo, což je super. Tak, jdeme tedy dál, LTC Properties, tam bych potřeboval, aby ten propad byl ještě větší u tohoto REITu. Metro stále držím a budu držet zatím dlouhodobě, protože věřím, že se situace spraví a ta dividenda opět bude velice pěkná. Verizon vlastně to samé co AT&T, Intel jsem nastavil, $45 nákup. Unilever, ten je ještě od mého nákupu daleko, protože jsem nakupoval za ty výhodné ceny, jak to velice pěkně pokleslo. Společnost 3M, tu mám rozhodně v hledáčku. Tu mám ale nastaven nákup u Fio e-brokera. Chtěl jsem ho nastavit na $160, bohužel jsem neměl tolik dolarů zrovna tam připravených, tak jsem nastavil 159,60, tak uvidím, zda mi tam klesne. Možná tam mi dneska klesla, nevím. Google, jak jsem zmínil, tu bych chtěl dokoupit, každý měsíc přikoupit. Mrkneme se dál, co jsou tady za zajímavé společnosti, které mají nějaké zajímavé pohyby. Vidíme, že Berkshire se nám zase velice pěkně spravila. Microsoft, taky už jsme zase přes těch 300. Pfizer taky sledují, tam bych chtěl, aby ta cena šla ke $45. Kdyby šla k 50, možná bych taky zvažoval nákup, ale raději bych, aby tam byl nějaký margin of safety. Gazprom sledují, kdyby náhodou zase nějaké špatné zprávy byly a dostala se tato společnost k mé nákupní ceně, rozhodně bych přikoupil. Případně možná bych přikoupil i společnost Sberbank, kdyby jsme se dostali opět nějakým $12. Přesně myslím, že ta dividenda je tam pěkná. Je to samozřejmě rizikovější společnost, to si musíme samozřejmě říct, ale zdá se mi zajímavá. A vidíme tedy stále 4 společnosti v plusu přes 100%, ale Ford nám spadl pod $18. Já ho držím hlavně tedy kvůli dividendě, protože jsem ho nakoupil tedy nízko, vidíte, za 5,25 tuto společnost, tak mám ten dividendový výnos opravdu velice pěkný. Ještě se mrkneme, jak se mi vlastně dařilo v měsíci lednu na tomto Etro portfoliu. Vidíte tady pěkný červený stoupec do mínusu, minus přes 2%. Zatím měsíc leden minus 0,5, teď jsem zase minus 0,5, takže tento týden budu nejspíše minus 1%. Co se týká kopírovačů, všem děkuji za to, že mě buď sledujete, moji strategii, nebo že mě kopírujete, je nás tedy 8, což je super, je mi líto, že někteří odešli a odešli ve ztrátě, rozhodně neprodávejte, držte stále dál a budeme si postupně budovat naše portfolio. Pokud byste mě chtěli kopírovat, rozhodně na eToro můžete, jak jsem již zmínil v dřívějším videu, pokud je pro vás problém, že nevkládám a nenakupuji pravidelně na začátku měsíce, jako to někteří dělají, tak vám doporučím si třeba vždycky na začátku týdne tam vložit nějaké, nebo na začátku měsíce si tam vložit nějaké prostředky, třeba $100, a potom každý měsíc mě začít kopírovat v sobotu třeba jenom $10, a když něco v tom týdnu nakoupím, tak se vám to otevře. Potom v dalším týdnu dáte další kopírování, třeba $10 nebo třeba více a tak dále. A otevře se vám tam vždycky jenom ta pozice, kterou jsem v daném týdnu nakoupil. Takže dnes americké indexy, Nasdaq je minus 1%, Dow Jones a S&P je minus 0,8 a 0,6, Tesla plusu 2,7, Apple na nule, Bitcoin plus skoro 10%, na to jsme se už podívali. Mrkneme se ještě v rychlosti na další společnosti, které mám ve watchlistu. Je možné, že tam budou nějaké zajímavé další pohyby. Společnost ASML, kterou rozhodně sleduji, ta se mi taky velice líbí, rád bych nakoupil, ale
stále je tam ta otázka, stále je to opravdu hodně volatilní ten trh, takže otázka, zda už mám začít nějakou pozici budovat, že bych třeba nakoupil jednou, potom přikoupil, až to spadne, protože si myslím, že stále za tyto ceny to vypadá velice zajímavě, je ta vnitřní hodnota právě kolem této ceny, vyšla kolem $600, takže už je tam možná i trošičku margin of safety, ale ještě samozřejmě nad tím popřemýšlím, protože možná ta příležitost stále bude. Co tu máme dál? 3M jsme si ukázali, minus 2,5%, to je super, jenom padej, ještě pod 160, ať se mi to nakoupí na FIO. AT&T taky, padej, $22, jdeme dál, Pfizer taky padej, ať tě nakoupím. Co tu máme dál? Walgreens minus 2%, Kraft Heinz minus 3%, jak jsme si ukazovali. Co tu máme dál? Caterpillar minus 2%, LTC Properties minus 1,5%. Co tu máme dál za zajímavé pohyby? Do mínusu a do plusu. Microsoft plus 1,6%. Gazprom dneska tedy na nule. Virgin Galactic plus 4%. Plug plus 2%. Nano Dimensions trošičku plus 1%, aspoň něco. Meta minus 1%, tam bych chtěl, hned vám ještě řeknu, kdybyste chtěli třeba přikoupit, tak za jakou cenu bych přikoupil, ještě můžu vám v rychlosti říct, když se na to podíváme. SoFi plus 1,5%, Ford minus 10%, ještě se na to podíváme, já bych rád přikoupil, kdyby to šlo třeba ještě o dalších 5% více od mého posledního nákupu, co jsem vlastně nakupoval, za nějakých těch 238, což je nějaká cena 238, 5%, což je nějakých 226, možná $225, kdyby to kleslo, tak bych tam ještě těch dalších $50 vložil. Ještě bych se podíval, jestli náhodou se třeba ta společnost 3M dneska pod těch $160 nedostala, jestli třeba nebyla víc jak, a třeba se mi tam ten obchod na FIO dneska otevřel, mrkneme se na to, protože chtěl bych vám udělat jednou měsíčně video o společnosti, teda o FIO e-brokerovi a jednou o portu. Na portu bych chtěl dělat každý měsíc, jak se to tam vyvíjí. Na FIO jenom kdyby se tam třeba něco změnilo, možná třeba jenom jednou kvartálně, takže vypadá to, že to pod těch 160, na těch 159 mě se to tady nedostalo, že to bylo nejníž na nějakých 160, takže uvidíme. To je tedy z dnešního videa všechno, ještě jednou bych vám chtěl moc poděkovat za to, že se vám má tvorba líbí, že tedy můj YouTube kanál sledujete, věřím, že se budeme postupně jenom rozrůstat. Pokud se vám tedy toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like mi totiž moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Na každý dotaz se samozřejmě dívám, snažím se vám všem odepsat. Pokud zapomenu natočit nějaké video, co jste mi řekli, nějaké zajímavé téma, například na nějakou společnost, rozhodně mi to napište víckrát, pod video znovu, na sociálních sítích, na Facebooku a tak dále, protože už jsem vám některým psal, že opravdu mám těch tady napsaných věcí, co chci dělat opravdu více. Chci udělat rozhodně video o výpočtu vnitřní hodnoty, opět tu naši tabulku, těch společností, co tam máme, abychom to upravili pod aktuální výsledku. To je pro nás rozhodně důležité. Některé společnosti mají dobré výsledky, tak se možná cena posunula trošičku více ta vnitřní hodnota, některé zase klesly, takže se vnitřní hodnota posunula dolů, takže abychom věděli, za kolik máme aktuálně nakoupit při této volatilitě. Pokud jste tady noví a ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video, můžete si zakliknout i zvoneček, tím dostanete od YouTube upozornění. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.